No, když se něco vynaleze, tak je důležité, aby to bylo používané lidstvem. A jinak, když to sedí v knížce nebo když to sedí v žurnálu, tak to nikomu nepomůže. A medicína, třeba vakcíny, to je klasický případ, že kdyby člověk třeba býval vynalez novou vakcínu pro COVID, který by levnější, jednodušší produkovat a přitom to sedělo v laboratoři, tak furt milion a milion lidí by z toho umřelo. Takže takovýhle si transfery jsou samozřejmě evidentní třeba v medicíně, ale v technologii taky. A když třeba je něco, co používá méně energie, tak to může pomoct světu, když jsou věci, které třeba udělají rychlejší třeba transmisi informace. Takže to taky může pomoct. Třeba člověk si vždycky říká, no, bude se to používat na pornografii a to nepotřebujeme. Ale když člověk se třeba podívá na radiologii, když jsou obrovský obrazy, které třeba kostí nebo zase pro medicínu, které se musí transmitovat a ten doktor není ve špitále, takže to je taky velmi důležitý, ty datumy velmi rychle prostě poslat přes internet. Takže i když třeba lidi si nemyslej nejdřív, že to je užitečný, tak většinou se dokáže, že i ta věda, třeba ezoterická věda, má eventuálně aplikace a tím pádem je důležitý zkusit aspoň se podívat, jak se to může použít v praktických aplikacích.